Ahoj, tady Rajneesh. Já vás vítám u oltáře, ve kterém budeme vykládat karty a kde záměrem je nějaké léčení pro naši duši. Nějaké léčení, které potřebujeme. Ale nevíme, jak ho nějakým způsobem dosáhnout. Já si tady už míchám karty jak nahoře, tak dole. Tak uvidíme, co nám dneska budou chtít povědět. Máme tady kartu vyšší moci. Princip nahoře zrno a pleva. Princip dole vzájemná komunikace a plány. Syntéza hledání společné cesty. A výsledkem je tu nějaká vyšší moc. Tak se na ní zkuste naladit. Ono jenom, když už se na ní podíváte, tak vám může připomenout pohled do nějaké mapy. Vidíme tam různá pole, různě obdělávaná, což mě vede vlastně k tomu, že každý z nás si obdělává to svoje políčko po svém, tak, jak vlastně umí. A ten princip nahoře, zrno a pleva, nás vede k tomu, abychom skutečně začali oddělovat to, co je důležité od toho nepodstatného v tom našem poli, které spravujeme. A je to něco, co víme, že máme udělat, ale ještě to neděláme. Je to nějaký ten plán, na který, když se naladíme, tak to víme. A říkáme si, ale na to potřebuji třeba víc času. A mně přijde, že ta karta vlastně ten čas zprostředkovává. Že tím, že o tom teď takhle jako uvažu, tak se začíná ten čas pro to tvořit. Ale je to proces. To znamená, nebude to tímto jednoduchým způsobem. A to, co totiž praktikujete dole, je vzájemná komunikace a plány. Aby se tak mohlo stát, potřebuju s druhým nejdřív něco vykomunikovat a něco naplánovat. Tím, že to udělám, tak podpořím jednak svůj vztah s tím druhým, protože právě spolu s ním hledám tu cestu. A pak nechávám působit tu vyšší moc, která vlastně působí ten moment, kdy jsem stanovil ty plány, a možná v těch plánech byl právě i ten čas na to, abych oddělil zrno od plev. Prakticky mi chodí, že s partnerem se budu muset domluvit, kdo bude hlídat děti o víkendu, jestli třeba jeho maminka nebo moje maminka. Naplánujeme to, aby se přes týden v práci neudřel, aby o víkendu, až bude, jsme spolu třeba mohli vyklidit půdu. Vznikne prostor, spolu to naplánujeme a pak necháme působit tu vyšší moc. A třeba se najednou ozve kamarád a řekne, jestli by nemohl přijet na víkend. A vy řeknete, no docela by se nám to hodilo, hodila by se nám pomoc náruka, tak když nám pomůžeš vyklidit půdu, tak to bude fajn, pobavíme se u toho. Je tam trošku cítit takovou rezignaci u vás na to věci plánovat a o věci hovořit tak, jak je máte. Dokážu si představit, že když by se vám ozval ten kamarád, tak hned tam budete mít myšlenku, no to ne, prostě nemůže přijet, mám spoustu práce. Ale já to s ním můžu vykomunikovat. Pořád tam visí ve vzduchu ta vzájemná komunikace a plány. A pak už je samozřejmě na svobodné vůli toho člověka, jestli se mu bude chtít. Třeba mu zrovna pomůže to, že bude pracovat chvíli rukama, třeba celý týden sedí u počítače, je celý schrbenej a pomůže mu víkend, kdy vám pomůže na půdě,
nebo vám pomůže na zahradě, nebo pořezat dříví, nebo něco. A dokážu si představit, že spoustu z vás je z města, tak třeba vám pomůže, nevím, vytepat koberce. Takže je vidět, že tam potřebujete mít mnohem větší důvěru v tu vyšší moc. Ve smyslu, že vám do té cesty nepřicházejí lidé náhodou, ale přichází vám tam proto, abyste s nimi mohli komunikovat a aby tam mohlo dojít k nějaké dohodě. Dokážu si představit, no jo, ale já se přece nebudu ničem zavazovat. Přece on pak bude po mně něco chtít. Chodí mi, že takhle to brát nemůžete, že vy ho nenutíte, vy mu dáváte možnost, že s vámi může strávit víkend, který obnáší to, to a to. A ten člověk se proto svobodně rozhodne. Jo, a třeba vám jednou taky nabídne, abyste k němu přijeli a řekne, ale mám v plánu tohle, tohle a pokud to se mnou absolvujete nebo mi pomůžete a vám třeba zrovna v tu chvíli přijde, tyjo, to je skvělý nápad, zrovna teď bych tohle přesně potřebovala, a nebo vám tam přijde, ne, nezlob se, ale já jsem strašně unavená z toho týdne, ale můžeme se domluvit na někdy jindy. Že pořád pod tou kartou mám ten silný pocit neochoty něco vykomunikovat, jako kdyby tam bylo málo odvahy se do věcí nějakým způsobem vmísit a nějakým způsobem je jako jimi projít. Že tam je buď takový ten takový tenhle zátek typický, jakože no to nemůže myslet ani vážně, jo, něco v tom duchu, že vlastně já musím překonat svoje malý já v tom, abych něco udělal. Zrno a pleva se potom jeví ještě trošičku jinak, jako kdybyste měli vytříbit svoji mysl. Tak, ještě si vytáhneme jednu kartu, která nám to nějak doťukne. Bůh dí. Tak, Bůh dí a vyšší moc, to je docela potvrzující karta v tom, že to není samo sebou, když se ty věci dějí. A tady máme jako syntézu boží vůli a princip dole sílu modlitby a princip nahoře uzdravení, což mě říká, že toto se děje právě už na základě té vnitřní modlitby, té vnitřní žádosti. To mě by se hodilo, kdyby mi s tím někdo pomohl. Pak se vám ozve kamarád, no ne, to je komplikace. Jako umět trošičku číst v odpovědích, které vám chodí z hůry, když už jste si o ně požádali. Věřit to, že moje modlitby mohou být vyslyšené a uzdravení je, že vlastně já tím splním uzdravení své duše. Jo, tím, že vlastně projdu tímhle procesem, splním to uzdravení mé duše. Takže nehledě na to, co teď vlastně řešíte, už jenom to, že přijmete tu informaci, a neříkám, že s ní musíte nutně souhlasit, přijmout ji znamená jako nechat ji prostoupit vaším energetickým systémem, nechat ji působit, pak ji třeba vypustit a pak se něco ozdraví. A v té vaší situaci se něco vyladí. Protože samozřejmě to, o čem jsem hovořil, je nějaká modelová situace. A vy tyhle ty karty můžete na sebe nechat působit jako třeba takový sušák, když si sušíte vlasy v bazénu. Jo? Taky necháte ten horký vzduch prostupovat vašimi vlasy. Tak se zkuste nechat prostoupit touto energií a pak třeba zjistíte, že se ta vaše situace zásadně zjednodušila. A o to jde, abychom to, co žijeme, bylo v podstatě jednoduché, abychom zbytečně nestráceli energii dohadováním, ale abychom věci vykomunikovali. No a já se budu těšit příště. Ahoj.